pojďme se podívat, co se můžete na managementu stavebnictví dozvědět. Stanovení ceny stavebního díla je velmi složitý a časově náročný proces, proto u nás využíváme ty nejmodernější nástroje. To, co dříve vypadalo takto, dnes vypadá takto. Pro dobré řízení větších projektů bylo dřív nutné projít stovky papírů. Dnes ale máme BIM. V minulosti bylo zejména u velkých investic náročné zjistit, která z nich je nejefektivnější. V současné době jsme to schopni s využitím moderních metod i u těch nejkomplikovanějších staveb. Moderní doba vyžaduje moderní přístup k výuce. Proto nám záleží na tom vytvořit přátelskou atmosféru ve výuce, která je dána týmovou prací a spoluprací nás všech. Samozřejmostí pro jakékoliv povolání je porozumění teorie s praxí. Proto se během studia podíváte s řadou našich absolventů na zajímavé brněnské projekty. A možná si už během studia i díky tomu najdete své vysněné budoucí povolání.